Vyhlídko! Vyhlídko, tady! Vyhlídko! Anděli, jsi tady? No jsem! No jsem, ne, tam vedle ve vagóně sedím. Jdi tam, hle, tam kýdu, tam máš krásný mi to vyhlídko. Dovolte mi, prosím vás, dovolte mi. Vyhlídko! Nazdar, ty kluku zlatá, to jsem rád, že tě zase vidím. Kde se tady bereš? Já jdu na rekreaci. Jo, a kam? Do Tatranské Lomnice. No já taky! Jo, no, kde tam budeš bydlet? V Moravě. Já taky! Jo. To budeme bydlet spolu, víš, zase takový pokojíček. No, tentokrát to asi nepůjde. Proč? Řekneme správce, on to zařídí. No totiž... Tak co? Co totiž? Mám tady snad celou cestu stát? No, tak počkejte, mladá paní, nestrkejte mi do kamaráda, můžete říct a my vás pustíme. No totiž... No lekce, no prosím, stane, to je Manička. No? To je moje žena. Víš, Maničko, to je Gustá Anděl, víš, jak jsem ti o něm vyprávěl. Já jsem Anděl, mladá paní, no. Odpustete překvapení. Já vám vezmu ty líže, prosím, tak hodně, k nám do kupe, tam je místa dost, se pobavíte. No, pomalu, opatrně, jenom abyste si, no. Tak kde to je? Tady už jsme tady. Tady máte dvě pěkný místečka. Tady posaďte se. Co? Tu si vyvětrá. Bohuši, já si sednu vedle. Ale má. No prosím, tady je to. No. Nezlob se, Manička nesnáší kouř. A já si za chvíli vrátí. No jo. Ty tady nemusíš, tak to. Každý o to. Potkal jsi tu známýho, viď? Jo, byli jsme spolu předloni na rekreaci. Kde? Na jezerce u Javornice. Znám. Tam je krásný koupání. No. Já jsem tam byl v 51. roce. Jo. Ne, v 51. ne. To jsem byl na rekreaci s manželkou v Mariánských Lázních. Ve 52. roce jsem tam byl. A taky ne. To jsem zase byl v Nízkých Tatrách. Na Jasně, u Vrbického plesa. Tak tam jsem byl, no, to už bylo v 50. Jo, ono to utíká. Ty musíš být vynikající pracovník. Každý rok na rekreaci. Jsem, nezapírám. Mě práce těší. A potom to vědomí, že člověk dnes pracuje pro celek, tak to dělá práci radostnou, chápeš? No pak ne. V čem pracuješ? Já jsem v těžkém průmyslu. V hutí? Ne, ve strojírenství. Jo, strojírenství, aha. No to máš stejný obor jako můj syn. Ty jsi taky mechanik? Ne, mzdový účetní. Ovšem vedle toho se starám o nábor, o brigády. Jsem v dramatickém odboru závodního klubu. Činí v tělovýchově, zpívám v kroužku, já to mám. A všecko stihneš, i tu rekreaci. A pak tě asi letos pošlou.